Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou, která se jmenuje Mašinky. Taký hezký, lehce český, možná rusko-český název, ale spíše český, protože je to hra od českého vývojáře, od vývojáře jménem Jan Zelený, jsem chtěl říct železný, ty bláho. Jan Zelený, který tuto hru vytvořil a nachází se tady, myslím, já mám nějaký pocit, že on má nějaké zkušenosti s jinýma českýma hrama, jestli snad něco z Mafie nebo takhle. A pár známých jmen, co se české herní scény týče, takže tohle to určitě bude zajímavá věc a hlavně je to zajímavá věc, protože to je v podstatě tycoon. Je to tycoon. A to je úplně něco, co byste v posledních letech nějak viděli. Jakoby, nebo takhle, v posledních letech se to začalo zase rozšiřovat. Jo, měli jsme máme tady rollercoaster, což je takový jako tycoon, no je to tycoon vlastně. Máme tady, co jsme měli, měli jsme projekt High Rise a spousta dalších takových jako menších her. Jo, game Dev Tycoon a tak dále a tak dále. Všechny tyhle menší indie hry začaly v podstatě takovou druhou vlnu tycoonů, která byla hlavně na počátku mé herní, nechci říct kariéry, ale mého herního života, nebo v počátcích, kdy tycoony byly strašně oblíbený a bylo jich spousta a byly snad na všechno, od pici po plácnu, já nevím, odpadky a zábavní parky a právě třeba tady takovýhle vlaky. No samozřejmě asi jako nejznámějším podobným takovou nejznámější podobnou hrou, kde si mašinky berou hodně velkou inspiraci, si myslím, tak je Transport Tycoon. V dnešní době asi nejvíc známý spíš jako Open TTD. A to je hra, která je, bych řekl, komplexnější než jsou mašinky, ale mašinky jsou rozhodně hezčí a myslím si, že klidně, jestli otevřou podporu módům, tak bez problému. OpenTTD, tahle hra je i dožene. No, o čem to je? Mašinky, jak už název napovídá, je o tom, že si stavíte mašinky, hrajete si s mašinkama, hrajete si s vlaky, s vláčky, lokomotivama a vagónkama a přepravujete lidi, dřevo, uhlí a další věci. Ta hra není hotová, je v Early Access, stojí nějakých 23 euro, což je poměrně vyšší cena, si myslím, osobně. Do 20 euro by bylo tak jako ideální asi. Nevím, uvidíme, ale spíš jsem tak nějak asi rozmazlený v poslední dobou. A má to zatím samý dobrý ohlasy. Early Access není to hotový, chybí tam věci. Ve finální verzi by snad mělo být několik období od počátku, snad od období páry, ano mlho. Od období páry až do současnosti, spousta různých lokomotiv, vagónů, spousta surovin, které můžete těžit a přepravovat, nebo spíše jenom přepravovat, vy to jako takhle netěžíte. A uvidíme, multiplayer by tam měl být samozřejmě, ale uvidíme, co dál, jakoby to všechno, co teďka mají naplánovaný, co vás čeká na úvodní obrazovce, když si hru zapnete, mám to tam Jan Zelený vysvětluje, co všechno vlastně a naplánováno a co bude. A myslím si, že s tou podporou, jakou mašinky v současné době získávají, tak to určitě bude. Uvidíme jenom, aby to nebylo moc omezený, jo, na tu železnice. Tak jo, pojďme si dát novou hru. Nová hra, je to jednak v češtině, jak jste si všimli. A ta hra vám nabízí i jakýsi tutoriál. Já si ho vypnu, protože jsem si s ním prošel, nevím, jestli úplně, jestli to skončilo, ale rozhodně si asi nebudeme procházet takový to, jak postavit koleje a tak dále, to vám tak nějak ve zkratce vysvětlím. Pár chybek tady je, ještě ty fonty jsou taky jako uřízlý. Jo, vy si můžete v podstatě tu obtížnost přizpůsobit, což je ideální u těchto her. A návěstidla, no. To bude peklo. To bude peklo, návěstidla se mnou. Můžete si vybrat i... Předpokládám, že... Jinak se tady točí roční období, což je super, takže předpokládám i, že by mohly být
nějaký i různý jakoby regiony, jestli to udělá jakože třeba biomy, že jo, nějaký, že bude zasněžená krajina a pouštní krajina a takhle, třeba by se to mohlo střídat. Dáme si menší mapu, málo kopců, protože to je docela drahý se jich zbavit a tunely jsou taky docela drahý, zalesněný průmysl, jasně všechno chápu tak jako středně, což je doporučený i pro první hru, což v podstatě je, já mám nahráno asi 3/4 hodinky, což jako není mnoho samozřejmě, ale na to první video, aby jsme si řekli, o čem jako ty základy nějak jsou, to bude bohatě stačit. Dáme si novou hru. Nezapomínej, že můžeš stavět mosty a tunely. To je dobrá připomínka. Takže první cestující, dobrý den, mé jméno je Abner dvakrát Kup, konzultant. Spatřuji pro vaši firmu jedinečnou příležitost. Zdejší dopravní infrastruktura v podstatě neexistuje a to je situace, která by se měla využít. Na začátek by bylo ideální začít s přepravou cestujících. Bude to levý zdroj příjmu a umožní firmě expandovat. Abner dvakrát Kup poradce. Takže dostáváme různý questy, což je super. Dostáváme questy, úkoly, přepravit 50 pasažérů, což je fajn. Tak, tady máte výzkum, jo, vy se můžete posouvat i, což je taky dobrý, vylepšovat i svý mašinky. Jinak, když si všimnete, tak už to není takový ten tajkunovský klasický tajkunovský design a vzhled té hry. On je, ale on je takový jako skrytej, chytře. Že když stavíte, tak to vypadá jako úplně TTD. S takovou hezkou, poměrně až borderlandovskou grafikou tady lehce. Nebo to vypadá jak modely z papíru z ABCčka. A když to přepnete mezerníkem zase, tak máte takovouhle krásnou grafiku. Až jako brutální přiblížení. Tady je docela rušno na téhle ulici, překvapivě, když tady nikdo není. Tady soudruzi asi, nevím co dělali, no soudruzi ještě asi ne, máme rok 1920, nebo soudruzi už asi byli nějací, ale ne, asi, ale určitě, ježišmarja. A nic, pojďme stavit vláčky, opustíme historii. Dobře, máte tady nějaký města, máme tady Zlín, máme tady Litvínov, Žatec, máme tady Ústí nad Labem vedle Zlína, Hodonín, Žďárna, Cázel, tak dále. No, máme tady i suroviny, máme tady les, jo, máme tady pily, takže to znamená dřevo, odsaď, dovezeme sem. Máme tady uhlí, to úplně nevím kam dovezeme. Uhlí. Asi do města budeme bez... Ne, tady výrobna nářadí, u města Klášterec na Tohří, super, takže až takhle v rohu, jo. Takže budeme svážet uhlí odsaď sem, to je krásný. Jak levo dole tady máme penízky 1049 a pojďme si postavit nějaký teda tady nějaký nádraží, nějaký kole, nějaký vláčky. No my tady máme Litvínov, ten je poměrně velký a vedle hnedka Žatec, to je taková prdel světa asi tady, pardon všichni, kdo jste z Žatce, ale myslím tady v té hře. Bych chtěl asi postavit mezi takovýma většíma městama, hele, my uděláme nádraží tady, uděláme mezi Hodonínem, Žďárem a Turnovem. Nádražíčko, jaký krásně ideální. A jak to ale uděláme? No. Takže můžete stavit jenom do 4 směrů, nemůžete úhlopříčně, což je docela takové blbé. Hele, dáme si takhle stavící režim, tady si vybereme koleje a tady máte zastávku. Tak, postavíme zastávku a přemýšlím, jestli ji postavím takhle, anebo takhle. Když ji postavím takhle, to bude dost blbé. Kam bychom dál ještě mohli, když budeme stavit takhle a takhle, tak bude taková už zatáčka. To je docela taky blbé. Když postavíme takhle, tak by to mohlo vést tak. Bo tady bude zastávka určitě v Hodoníně. Tady bude zastávka, že to bude takhle. A pak to bude takhle. Dobře, ale nějak to zkusíme tady vykoumat. A ono se ty zastávky musí stavět blízko toho, což je zvláštní, že ten tutoriál vám ukáže, mimochodem ten tutoriál vám ukáže, jakoby, když ho hrajete, tak takovou jako hranici kolem toho města, kde můžete stavět, by bylo asi takhle teda, kde můžete stavět to nádraží, ale když to pak hrajete, tak už vám to neukazuje, což je možná trošku škoda, že musíte tak nějak odhadovat asi.
Jak jsem to teda chtěl? Já jsem to chtěl postavit takhle. Ale postavíme to tady hnedka u těch chudáků. Ne, počkej, já stavím koleje, stanici jsem chtěl. Tak, stavíme to takhle. Nádraží. Tak, myslím, že bude v pohodě. A postavíme nádraží. Hele, já ho postavím asi tady z druhé strany, ať to má šanci. Si tady máme důl. Fouká nahoře, sakra. Dolů, zpátky. Tady máme důl nějaký. Postavíme... Přemýšlím, jestli stavět hnedka tři nádraží, nebo ne? Asi jo. Postavíme hnedka takhle. Zainvestujeme. Zainvestujeme. Jo, ono vám to takhle rovnou snapne, což nevypadá úplně jako hezky, si myslím. To uděláme takhle. Necháme to chvilku rozjet, ten vlak. Jako posuneme takhle. To by mohlo být ideální. S tím, že třeba kdybychom udělali nádraží tady, tak a on vlastně nepotřebuje vůbec tyhle nádraží, tenhle vlak. No, to je dobrý. Takže, teď musíte vytvořit depo. Odtuď vám pojedou vláčky, jo? Odtuď, prostě když si koupíte nový vlak, tak vyjede. Teď je ale věc ta, že... Já vytvořím asi jednu... To vytvořím asi jednoduše. Já jsem totiž, jak jsem hrál tutoriál, tak jsem prvě udělal nádraží mezi třeba touhle stanicí a touhle stanicí, nebo trasu. A pak jsem vytvořil druhou trasu, která vedla další, jako souprava, která jela odsaď sem. A vy pak musíte stavit na těch kolejích návěstidla, aby ten vlak jako viděl, že se má zastavit, když je tam druhý vlak. Protože tohle z toho je jedno kolejka. Takže to úplně nebude tak jako... Ideální, hele, postavíme to tady. Nebo to postavíme tady. Stavíme to tady. Tak, ať je to hezky u Hodonína. U Hodonína bude depo. Dobře, tak. A teď, když si chcete nakoupit, nebo prostě vytvořit vlak, tak potřebujete vozidla. Máme tady na výběr dvě lokomotivy. Jedna je 260 Porter a jedna 460 Baldwin. A Baldwinka je samozřejmě rychlejší, nebo má víc koní a je samozřejmě zase dražší, jo, a je rychlejší, ale stojí 20 tělen z těch peněz. Já nevím vůbec tady, co to je za peníze, protože tady máte ještě dvě další měny. Tady máte klasicky tyhle sty. A pak tady máte ještě tohle. Jsou to prkna. To je blbost. Uhlí a prkna? To je blbost. Máme statistiku peněz mimochodem, ale tady se to nepíše. Nevadí. Se dozvíme určitě, určitě já vám to řeknu. Škoda, že tady nevyjde tooltip, jako co to je. Dobře, nakoupíme lokomotivu. A potřebujeme samozřejmě nějaký vagóny, aby ty lidi měli v čem sedět, že? Nebudou přece tady naskládaný v tom vagónku s uhlím. Takže máme tady na výběr několik vagónů. Máme pulmena, což je taková základní, takový základní vagónek, 8 lidí si tam vleze, což není teda moc. Koučkár PVG PR14, co to je, pro boha? Je to nějaký nákladový asi, kapacita 7? To je nákladní, já si myslím. Padá to. Tady tohle to veze klády, tohle zase prkna, tohle to zase evidentně uhlí. Aha. Takže tohle to vypadá jak prkna. Dobrý. Vezmeme si tři pulmeny. Tři klasický takhle pulmeny. Tak. Teďka potřebujeme, nebo takhle, teďka jedna věc, vy můžete rovnou toho, tu mašinku nechat vjet na trať a ona dojede, můžeme to skutečně udělat, uvidíme, jak to funguje, protože mělo by to fungovat tak, že ona si najde první nejbližší nádraží, do kterého zajede a začne, jako vytvoří si vlastní trasu v podstatě, nemusíte ji manuálně zadávat, ačkoliv to můžete udělat, jo, plusem přidáte, vytvoříte trasu,
takhle po těch třech nádražích a ona tam bude prostě krásně jezdit. Ale my to asi necháme být a uvidíme, co se stane. Ne, věď, tak. Vláček nám jede. My si to změníme hezky. Akorát tohle otáčí mě trošku štve, protože jsem zvyklý, že když jedu myší, když táhnu myší doprava, tak se to otáčí doleva. Je taky opačný to je. Tohle je prosím pěkně luxusní. Vypadá to neskutečně dobře a mimochodem všichni nastupovat! Nastupovat! Nastupujte! Vláček zhorodí, mašinka zhorodí... jsme se otočili. Nikdo nic neviděl. Mašinka z Hodonína! Z Hodonína? Jsme v Hodoníně? Kde jsme? Počkej, zruš to, zruš to! Pust mě! Pust mě! Z Hodonína, kam jedeme? Do Lidvínova. Ne, do Žďáru a pak do Turnova. OK. A my chodem můžeme se posunout. Takhle na druhou stranu. Aha. Super. Jedem. Tohle je luxusní. Tohle mě baví. Příští zastávka žádat Sázavou. Brzdi! Všichni nastupovat, ukončujete nástup a výstup. Dveře se zavírají a jedeme zpátky. Takže to vezme jenom dvě stanice. OK, dobře. Takže my tomu pomůžeme, tomu vláčku. Uděláme mu trasu. Půjdeš sem? Jo, musíme po každý klikat. Takže to je nádraží číslo 3 je první. Nádraží číslo 1 je druhý, je v tom bordel. A nádraží číslo 3... Ne, nádraží číslo 2 je třetí. Dobře, tak. Příští už by měl zajet tak, jak jsme to naplánovali. Máme tady 12 lidí, ještě si myslím, že to, já nevím, jestli to tam bude někdy, jestli tam budou jednotliví panduláci, jednotliví lidi. Jestli budou takhle jako udělaný. Mohli by být, to by vůbec jako nebylo špatný. Je dobrý, jak slyšíte ty zvuky jako toho města. Akorát teda... Nevím úplně, jestli tohle je taková ta typická česká architektura z 20. let. Nebo spíš ta americká. Ale budíš. Vypadá to pěkně. Což o to. Tak, jedeme. A vždycky vidíte, kolik je tady lidí. Jo, mimochodem, oni se takhle teleportujou zatím teda. Což nevadí, ale... Dobrý. Tak. Možná bychom to mohli... urychlit lehce, pak vyjedeme ze Žďáru do Turnova. Tak. Škoda, že když to zavřu, tak to mě vyhodí z toho. Mě trošku... A tooltipy tady prostě nejsou, jo? Že tady není jakoby... to je uzamknutí kamery, myslím, že... On to je jakoby pohled z první osoby a mělo by to tam být napsaný, si říkám. A mimochodem, mění se podnebí, jo, máme zimu, myslím, že je zima, to nikdy nepíšou, ale vypadá to, že máme zasněženo. Takže jedeme dál, jedeme do Turnova, první zastávka, náš vláček. To není úplně parní píštěla teda, ale o co se snažím teda já. Jo, vidíš to, já bych to mohl dělat takhle, dobrý, tak nic. Máme plnej teda jenom jeden vagón. No plnej, skoro. Příští zastávka Turnov! Ale super.
ale je super. Super, super, superior. Tak. A u kostela jsme si zastavili. Vystupujte, lůzo. Kdo jede do Šťáru a do Hododína, nebo Litvínova, nevím. Nastupujte. Máme plno. Máme skoro plno. Jedeme. Jedeme. Máme skoro plno, ty bláho. Je super. Tak jo. Dobrý, mašinky. OK, mohli bychom si ještě něco postavit třeba v rychlosti. Úkol plníme, dobře, tak. Teď můžete dělat průmysl v podstatě, jo? Že máte, to otáčí mě štve, tak myslím, že tady bylo nějaké nastavení na osu. Je dobrý, že si můžete, jak chcete, invertovat osu, teď ty vole, která, X, je to ono? Vůbec nevím, to vždycky mám instinktivně, nevím, to je jedno, uvidíme. Můžeme postavit nádraží u lesů, někde tady třeba, blízko, a vozit to do pily, to dřevo. Tady totiž žádný pily nejsou, tady jenom jedna pila na celý, tady je druhá pila, tady je třetí pila. Takové, můžeme postavit tady. Jo. Takže tady, ne, počkej, jak se? Můžu se? Nemůžu se, dobře. A postavíme tady nádraží, tak. A jak to postavíme? No, to je vlastně úplně jedno, jak to postavíme, protože to bude jediný nádraží, vždycky povede takhle. Já si myslím, že můžeme postavit rovnou u toho asi. Tři budou čtyři, ale dobře, čtyři. A ono to je asi jedno, čtyři není potřeba, si myslím. Uvidíme, můžeme rozšiřovat, to je jedno. Tak, a potřebujeme další stanici a ta bude zde u pily. A tady už dáme čtyři. A sem se budou zbíhat z tohohle lesa a z tohohle lesa. Tratě. Takže už to bude trošku složitější, tam už budeme potřebovat návěstidla a to bude sranda teda se mnou. A s návěstidlama. Ach jo. Dobře, tak postavíme takhle. P. Nevím, jestli to stavit z téhle strany. Necháme to z jedné strany všechno, ať si můžeme to nádražíčko rozšiřovat. Je trošku, nevím, jestli to půjde, nebo jestli to jde, nebo jestli to nejde. Jakoby to nádraží rozšiřovat z hlediska počtu nástupišť. By tak jako vůbec nebylo špatný. Jo, mimochodem, Vojto to produkuje ty, ono to produkuje prkna. A prkna vozíme kam? Prkna vozíme sem. OK. No to bude sranda. Vyzvedneme si odměnu, splnili jsme quest, 100 peněz, krása. Tohle bude sranda teda. No uvidíme. Vytvoříme tady asi nové depo. Jo, vytvoříme tady nákladní depo v podstatě, protože ho použijeme pro vlaky, které budou jezdit na těchto trasách do Zlína. Zlín, to je taková dřevařská oblast. Tak a vytvoříme si tady nový vozidlo, dáme si portra a dáme si vagónky na dřevo čistě. To je tenhle Stoidinger, asi se to tak nemenuje, ale budíš. Tak, tři dáme a myslím, že ho můžeme mu dát trasu. Sice on asi jinou trasu stejně nemá, ale my mu ji, nebo jinou mít nemůžeme, my mu ji nastavíme tak a věď, kamaráde. Tak, vlak už nám vyjíždí. Z depa. Kouzelný vláček. Vešel se tam celý do takového malého depa. Super, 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 super. Už to frčí, už to jede. Tak jo.
Počkejte, daj se. Tak se dá posouvat. To se dá posouvat. Dá se to sakryš posouvat jakoby z ptačí perspektivy ještě? Nedá, asi. Nevím. Uvidíme. Tak, máme tady docela dost dřeva, to se odveze do zábřehu. Pila tam vytvoří prkna. Všechny pily tvoří prkna, nebo ne? Jo, všechny. 3 na 2. Jestli nemají jako nějaká větší výtěžnost, nebo lesy, jestli nemají větší výtěžnost. 3 na 2. Vypadá to, že to je všechno stejný asi. Vydám moc malá mapa na to. Tak, kolik tady lidí, že bychom přidali třeba mašinku, nebo vagónek. A je 16 lidí, to je v pohodě. A jistě vezeme. Tak, tady se... Je co? Mimochodem jednak ještě, no máme plný vlak hezky. Mimochodem jednak ještě k tomu, jak hra běží. Hra běží jako docela solidně. Máme nový quest, 100 klát. Hra běží docela solidně, jo. Mám tady nějakých 58, 59 FPS. Ale musel jsem si trošku pohrát s nastavením. To nastavení je tady docela dobře udělaný. Máte takhle grafiku a můžete si všechno jakoby nastavit, rozlišení, i tu obnovovací frekvenci, vyhlazení hran a tak dále, tak dále. Všechno si to můžete tak nějak jako hezky posouvat a to samý detaily. Tady hlavně s tím jsem si trošku pohrál, co se týče detailu objektů, detailu terénu, trávy a tak dále. To, pokud byste to poprvé spustili a ta hra se vám nějak jako sekala, protože jsem to spustil a najednou takhle, při tomhle pohledu jsem měl jako 20 FPS, jsem říkal jako to asi ne, ale to ne, to by nešlo takhle. Takže trošku jsem si to tam pošoupal a najednou to drží 59. Myslím, že když to takhle oddálím, tak to klesá, ne, drží se to furt 59, super, dobrý. Takže ta hra jako poměrně dobře, si myslím, optimalizovaná i na ten svůj early access. No, vyložili jsme klády, dopily, začnou nám tady na nádrží, už vidíte, že tady jsou nějaký ty prkna, takže ty bychom mohli začít odvážet asi do, tady jsem, jo, tady vidíte to, takže z tohohle, 3 prkna, 4 uhlí a vytvoří nám jedno tohle a jedno tohle, ať už je to cokoliv. Škoda, že tam jako není třeba, že z toho, dobře, výrobna nářadí, ale že byste třeba vezli dřevo do nějakého tesařství nebo někam a z toho dělali nábytek a ten nábytek byste museli vést do těch měst a ty města by se pak rozšiřovaly díky tomu. Jo, že čím jako víc těch různých surovin byste do toho města zavezli, tak tím by byl větší a rychlejší rozvoj toho města. Tím pádem by mělo víc lidí, tím pádem vaše přeprava pasažérů by byla výdělečnější. Taková myšlenka. Dobrý, hledajte se, to jsou mašinky. To je takový jakoby video na úvod. Myslím, nebo takový jako lehce představovací, není to úplně představovací video, já to dám jako, že doktor Zec zkouší, ale pište do komentářů, jak se vám hra líbí, pište do komentářů, jestli mám pokračovat v tomhle tom, co jsme teďka rozjeli a jestli z toho třeba neudělat nějakou jakou sérii, jo, protože mašinky jsou docela fajn a myslím, že bude docela sranda asi sledovat mě zápasit s návěstidlama, protože to jako... Tak jako vždycky bylo něco, ať už OpenTTD nebo v podobných hrách. Takže vykládáme lidi, hezky penízky, jsme v plusu už aspoň. Nejsme co, určitě, ještě ne. Ještě jsme minus 81 bilance. Máme půjčku, můžete si vzít půjčku i, můžete splácet půjčky, překvapivě. Takže, ale myslím si, že ono si to vždycky, to máte vždycky ty investice a pak si to sedne a začnete vydělávat. Mohli bychom udělat další nějakou... Tady máme Litvínov, ještě nějaký velký město tady, takže to samý malinkatý městečka, což se strašně nevyplatí. Možná bychom mohli udělat nádrží z Litvínova do Ústí nad Labem, nebo prodloužit z Turnova do Ústí nad Labem, uvidíme. Každopádně pište do komentářů, jak se vám hra líbí a zdali byste chtěli vidět i další videa z mašinek. A my se jako vždy uvidíme někdy příště.
Tak čau.